Tak čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Jmenuji se Steven a já bych se vám chtěl vysvětlit, proč tento kanál končí. Ale než vám to řeknu, jsem se chtěl omluvit za ještě lajky před videjkem, protože jak vidím, tak se nám ještě laguje trošku. Nevím proč. Prostě se laguje. Doufám, že pak přestane. Průběhu hry. No, a neboli... Ještě můžu zkusit.